Dneska zahajujeme výstavu žáků Základní umělecké školy Chrastavá, kteří pracují pod vedením paní učitelky Ivany Vykypělové. Pěkných pár let působí v Chrastavě pobočka, výtvarná pobočka Liberecké Zušky. Myslím, že byl dobrý nápad, tehdy vznikla. Dnešní výstava je toho dalším důkazem. Já děkuji paní učitelce za zároveň práci a blahopřeju všem dětem, jejichž obrazy se sem, jejichž díla se sem dostaly. Je to ohlédnutí za 8 roku, výtvarné ohlédnutí, kdy objevíte nějakou podzimní tematiku, trošku se nám tam zrcadlí Halloween, film Tima Burtona, Noční hůra před Vánocemi, tak jsme měli takový takový typický vánoční téma, protože děti ten film znali, to je úžasný film, kde se to hraje, dobře, že se jim strašidly, což tam taky uvidíte. Potom tam najdete topířivý takový odkaz. Já bych chtěla, aby tady bylo mnohem víc prací, ale to prostě nejde. Takže je spoustu krásných věcí, které máme uložené ve škole, tak tady aspoň nějaký zlomek a věřím, že tady všichni něco najdete, co vás potěší. Já se s vámi zeptám tady a pana starosta. Měli jste tady někdy dudy? Dudy jsme už prostě měli, ale tady na hodně zájmy poprvé. Paní Vykypělová, tohle to není vaše první výstava v Chrastavě. Po kolikáté se už spolu vidíme? Já jsem se strašně bála, že se zeptáte, jo, protože já nevím. Určitě je to už mnohátá, to je zvláštní slovo, ale už jsme se tady zabydleli a těch výstav už proběhlo hodně. Máte přehled o tom, kolik žáků k vám teď dochází do výtvarného kroužku? No vy mě strašně matete s těma číslama, protože já čísla si nikdy nepamatuju, ale tak dobře, já to zkusím odhadnout. Mám 4 skupiny, zhruba po těch 10, tak se to blíží tak ke 40 dětem. Připravujete do budoucna ještě nějakou výstavu? Připravujeme rozhodně do budoucna výstavu, protože pro nás ta výstava je vždycky jakýmsi vyvrcholením pracovního výtvarného roku. A já teda tak nějak předpokládám, že tady i za rok budu, čili i za rok se tady sejdeme a zase budeme mít výstavu, doufám, že stejně pěknou a stejně děti budou zase stejně úžasný a budeme mít stejně krásnou vernisáž.